Včera no, buď na něco nenarazil. Co? Mohli jste úplně v prdeli, ty jo. Ty v prdeli? Mohli jste, ale za prvý, na to nebo jít koule, ty jo. Jste na všechno, to baví. Jsem tady ještě kopán, ty jo. Trošku mě bolí prdel, vole. Je hodná, ty jo. Má je stále, si přijde to úplně kopán. Na mě. Ty jsme stejně vysoký, ty jo. No. Hele, někde zastavíme, ale nevím, jedem. Já jsem myslel, že to bude lavička, víš? Co? Já jsem myslel, že to bude lavička. Perfect.
Ale mě to vůbec na té kávě nejde. Já jsem se všim. Ale mě tady, tady máš úplně špatný silnice. Je to tam skáče, co jo.